Strana 15, slovní úloha 2C. Přečteme si tuto slovní úlohu. Každému z 20 žáků byly zakoupeny tři učebnice. První stála 60 korun, druhá 70 korun a třetí 90 korun. Kolik korun stál nákup učebnic pro všech 20 žáků? Krátký zápis. Tak, informace žáků, žáků máme 20. Tak, máme tam potom tři učebnice. První učebnice 60 korun, 60 korun stála. Druhá učebnice 70 korun, a třetí učebnice 90 korun. Tak, to jsou základní informace. A my máme vypočítat, kolik korun stál nákup učebnic pro všech 20 žáků. Tak to můžu udělat tak, že půjdeme a budeme postupně platit. 20 prvních učebnic, 20 x 60, a k tomu dáme 20 x 70, zaplatili jsme druhé učebnice, plus 20 x 90, to jsou ty třetí učebnice. Takže 20 x 60, 2 x 6, 12, 20, 1200, 1400, 1800 a teď se číst. A tady si trošku pomůžu. Tohle mi dává dohromady celých 3000 a tady ještě 14400. Tak a vrátím se ještě. To bylo bez závorek. A ještě tady v zadání se závorkami. No, a to můžu se závorkou udělat jednoduše, když. 20 krát a v závorce sečtu cenu všech tří učebnic. 60 plus 70 plus 90. Tak 60 plus 70 to máme 130 plus 90 200. 20 vynásobíme Aha, rovná se 4400. Tak kolik korun stál nákup učebnic pro všech 20 žáků. Opět jsem se vrátil k otázce. Učebnice pro všech 20 žáků stály 4400 korun. Dívám se na odpověď výborně. A dokonce mám i stejné příklady, jak se závorkou, tak bez závorek. Tak tím jsme si procvičili kombinované početní operace se závorkami, bez závorek, s násobením, dělením. Tady to dělení nebylo sčítáním a odčítáním na slovních úlohách.